nejsem si prostě jistý, to je pořád, tak mi to prostě poslala mailem, že říká, jo, jasný, šup, poslala mi to, já si to prostě, přitom jsem tam měl napsaný, skoro stejně, jenomže právě to skoro. Já si to nevajstu tam poslat, prostě, abych plak idiot, že to sám před sebou, že jo. Proto to říkám, že prostě tyhle ty děti. Oni to jedno takhle všechny plaku. Což je jako rutinní nástroj. Stanice jsem dostala venku, to byla dobrý. Ale nemají tam ženy své vlaky. Ale ho mají, a co já se s tím budu? Kdyby se ráno zblázila, to je druhá věc. Je to prostě ale oni si tím prostě ten život nekomplikují. Janinko, prosím tě, teď řekni všem, kdo tady nebyli, všem spolužákům, že o co přišli. Ano, máš tady poselství. Ne, to je v pořádku. Přátelé, přišli jste jednak o Radka Malého, to je tady ten člověk, který se mnou seděl celou dobu, a tady Jaňa řekne, o co jste přišli dalšího. Televize Nova nás Ne, to je vidět. Kdo všechno tu je. To už jsem ukázal. Pozvali na jednání. Počkej, tak jo, tak na zdraví. Funguje. Včera znamená, Hele, na zdraví všech, kteří tady byli i kteří tady nebyli. Pošlo, oni to snad skoriguješ, tam bude A nalejte to na ten foťák, jo. Prosím tě, vezmi to, ať taky tam já. To bylo od 6, ty se neustále roztahoval v té lavici, když jsem s tebou seděl. To bylo hrozné. Dám si. Na mě to ukáž. Tak. Jirka, po 30 letech. Ne, po 130. Jakých 130? No tak aby jsem to přehnal, ne? On je hrozně starý. Jirkově 130. Ale Janě je tady v Ale kuse vypadá na 16. Janě je 26. Tak to přeslo někdo cestoval k němu, jo? Takže spravedlnost existuje. Já myslím, že to zkontroluje, ne? Tak jak se tam poslali, to rozeslali. Jirkovo víno. Základní problém